Janka Chudlíková pracuje jako lektorka, mentorka a koučka. V posledních letech se věnuje i digitálnímu vzdělávání, k čemuž samozřejmě patří propagace na sítích. Jaká byla jí cesta k online? -u? Jaké jsou podle ní nejdůležitější body úspěchu? Kde bere všechnu tu svoji nezdolnou energii? Zajímá vás to? Pohodlně se usaďte? Za nedlouho se vše dozvíte? Janko, ahoj. Ahoj, ahoj. Eli. Jsem moc, moc ráda, že tě vidím. A já zase. moc děkuju, že jsi přišla. S radostí. Prosím tě, pro ty, co tě náhodou <laughs> ještě neznají, <laughs> co ty děláš všechno. No, tak chceš dlouhý příběh nebo krátký? Tak máme hodinku plus minus, takže... <laughs> Já čím jsem starší, tím je to si delší, víš. Já to vemu z gruntu, jak jsem právě mladá, tak jsem pracovala už za revoluce, ale to není až tak podstatné, ale dělala jsem v suprafonu a potom jsem měla strašný štěstí, že jsem uměla anglicky. Měla jsem kámoše z Ameriky, který mi řekl, že tady otvírá Procter Gamble a dělala jsem marketing v Procter Gamble jako první český zaměstnanec v marketingu. To jsem dělala do porodu a protože jsem zůstala neplánovaně sama a i tak toho bylo hrozně moc mě po té revoluce. S, s radostí v očích jsme pracovali od nevidím do nevidím. Tak jsem říkala, no ale to nedám, že jako single máma. Tak jsme hledali s mojí kanadskou šéfkou, která mě měla hrozně ráda. Říká, Janko, ty to umíš lidma. Tak mě je dali na trénink a development pro Českou a Slovenskou republiku. To je to, proč to chci říct, protože já do dneška pracuji v rozvoji, ale vzhledem k tomu, že dneska už ten sebe rozvoj dělá kde kdo, mm. tak já to chci odlišit, že to je i profese, jo? že na je sdílet s někým, Svoje příběhy, ale něco jiného je profesionálně umět vzdělávat. Jo. Takže tam to začalo, stavila jsem vzdělávací systémy pro česko pro Slovensko, ale po té implementaci už to bylo hodně copy-paste. A já nejsem mm. člověk copy-paste, tak já jsem si vždycky dala sama výpověď, tak jsem si dala výpověď asi po dalších dvou letech. Šla jsem do Českého telekomu, což je dnešní autučko, a tam jsem zůstala už v tom v rozvoji vzdělávání. Jsem byla ředitelka rozvoje managementu, ale v té době strašný masakr, chaos, politikaření, mm. bordel, jak tam bylo za roky. Hele, byl to rok 97 až 99, myslím, mm -hmm. jo. A tam byli tři majitelé, holanděni, švýcaři, stát, politikařilo se tam, navíc slučovali ty věci, ta, rozdělovali, pardon, ta distribuce, dráty mm -hmm. do toho regionu. No prostě hrozný. Tak jsem si řekla, dva roky tomu dám a nebudu jobhopera hopra, po dvou letech jsem zjistila, že ne tak jsem si zazdala výpověď a vyhrála jsem výběrový řízení a byla jsem personální ředitelka, takže už jsem pod sebou měla nejenom ten rozvoj, mm -hmm. ale komplet personalistiku v tehdejších léčivech, což je dneska zentiva a byla jsem členka bordu, vysoce postavená v biznesu, jako měla jsem velký postavení, velký plátno, ale po dalších čtyřech letech téměř se dostavila krize středního věku, krize hodnot, skoro vyhoření a hrozně to volelo, protože jsem furt byla single a měla jsem hezký plat, ale zároveň moc hezkou hypotéku. V té době byly 8,4%. Prostě. Maria. <laughs> no. Teď pláčeme už no, no, tak jsem prostě přemýšlela a nakonec po půl roce váhání jsem do toho dělala granát a trošku jsem začala dělat malinko, tam je zárodek toho, co dělám i teď. Mhm. Vlastně já doteď, od té doby, což je 19. rok, kroutím, že školím ve firmách, v korporacích, ve středních, malých, živnostníky, měkký dovednosti, že říkám vždycky, že je sociální býba, býbavečka. K tomu jsem před asi 13 lety přidala coaching, ještě v době, kdy o coachingu tady nikdo nevěděl. Po dvou letech jsem si řekla, to bych chtěla nějakou průpravu a zjistit, jestli to dělám blbě nebo dobře. Šťastnou rukou jsem se vybrala výcvik, který byl založen na neurovědě. A já jsem se strašně zamilovala do neurovědy. Takže 12 let jedu ještě vedle toho vzdělávání v těch firmách, jedu coaching, ale všecko zakládám na neurovědě a strašně se o ní zajímám. E, jako my víme, že dneska vzdělání s barákem, nápis škola, jako že tím to začíná a nekončí. Možná, možná, je potřeba i některý paradigmata ze školy překopat. Jo. A to je ta výhoda, že dneska jsou dostupné informace, že záleží, jak použiješ ty sítě, ty věci, ty prostě technologie, protože jde o to, co tam sleduješ. Jo. A ty se krásně můžeš vzdělat prostě přes internet. Takže já jedu bomby jako ve smyslu, poslouchám ty jako top moje oblíbené nějaké neurovědce, to, jak funguje mozek a to se snažím na tom stavě, protože to je vlastně o tom, jak funguje příroda. Mm. A kdykoliv děláš něco proti přírodě, tak je to vždycky blbě dlouhodobě, se to nedá nad přírodou, nevyhrajem a je škoda, že ji škodíme. No a tak, a teď se v obloukem dostávám, proč asi tady sedím. i. Protože před takovýma šesti lety, šest, je to pět a půl roku přesně, jsem si řekla, no, ale jsem strašně furt, už je mi 54, takže jako já jsem říkala, tak já jsem a furt jsem uhoněná. Školem, koučů nestíhám. A že se nechci už kolik smrti. A teď jsem si říkal, no jak já můžu růst, jo? No, tak firmu založit nechci, to už jsem měla. A když zjistíš, jak ti všichni vojebávají, tak to nechceš, jo? Obzvlášť ve vzdělávání, kdy mi ty lidi ani neplnili moje standardy, hmm. moje očekávání. Pak jsem si říkal, no jedině go digital, čili online. Jako začni jako dělat ty věci tak, abych byla i nezávislá na těch korporacích a na těch firmách, protože v té době to i fungovalo hodně píkově, hmm. sezóně, čili buď toho bylo tři měsíce moc a pak po prázdninách třeba nic. Nicméně náklady ti furt. Takže já jsem vždycky moc pracovala, pak málo moc a, a pořád no, jsem byla i finančně na tom tak jako s odřenýma ušima. A já jsem říkala, ani nechci být závislá na tom, jestli mi dají job nebo nedají job, přestože jsem tu lektorinu vždycky uměla a dělala dobře. Tak jsem říkala, tak já půjdu do online vzdělávání. No a to už dělám pět a půl roku, v době, kdy všichni se chystají na důchod, tak já jsem prostě přidala ke dvou pracem třetí a šlápa jsem na plyn. Myslela jsem si, že mi to bude trvat tak tři roky, dva roky. No tak prosím pěkně, dá se říct, že teprve teď jsem v nějakém break -even. A o tom si asi budeme povídat, protože jsem tam udělala spoustu chyb, samozřejmě, spoustu omylů. Navíc jsem s tím začala v době, kdy to byl takový klondajk mm. kde ty lidi si fakt asi reálně mysleli, že to umějí a přitom to neuměli, kdy se to tak trochu tříbilo. Ty sama víš, jako profí, že to je tekutý obor, kde neustále se to, pořád vyvíjí. No a to dělám pět let. Přišla jsem s tím, původně jsem naivně myslela, jak to nabídnu těm firmám. A ty firmy přesto, že chtěly online vzdělávání, tak se o tom mluvilo, nebo na to měly i týmy, IT podporu, už třeba tři roky a nic, chápeš, furt nic. Tak já vždycky ze strany říkám to, na čem ty firmy makaly, jako v úvozovkách makaly 4-5 let, tři roky, tak to COVID zařídil za měsíc, protože nás Je všechny posadil do, za počítač a i ten, kdo nechtěl, musel prostě jet online. A tím pádem vlastně mě to pomohlo, protože já už jsem to online vzdělávání založila ne kvůli COVIDu, ale dávno, tři roky, tři roky, tři a půl roku před mm. covidem. Takže jsem byla vlastně jakoby trošku šťastnou rukou, ale to nikdo nevěděl, jakoby připravená. Nicméně jsem si v tom zažila docela peklíčko. Až teď bych řekla, že to mám v cajku. Mm. Teď jsem spokojená s tím, jak to běží. A mnohé jsem se naučila, ale stálo mě to hodně chyb, hodně omylů, ale především, a i peněz, ale to, čeho lituje je čas. Protože. Mm. Já vlastně za poslední, já nevím, tři, čtyři roky dost jako neznám víkendy a večery, jo, protože tři práce, i když jsi dobrý plánovat tak tři práce prostě do těch 24 hodin, když odečteš spánek, moc nenarveš. Jo? No a ty nevyjmenováš ti všechno, že jo? Ty to do toho máš, že ještě nevyjmenováš všechno, protože do toho ještě děláš podcast. Do toho dělám podcast dolů nahoru, přesně, ale já to beru, že to patří k tomu online, že to je tam no, no, ale ano, mám podcast dolů nahoru, kam si zvu hosty z různých oborů, mimochodem taky tam asi brzy se odstne. Když už to mi bude ctí. <laughs> no. no, co ještě dělám? a do toho to. jsem si byla v televizi ještě, nebo seš v televizi? A to byl nárazový projekt jako, že jsem byla jako coach, mentální kouč mm -hmm. na podporu jako změny pořadu tlouštíci a pak jak byla druhá série, rozhodla jsem se, že do toho nejdu, jednak to oslovovalo jinou cílovou skupinu, mm -hmm. než kterou chci oslovovat mm -hmm. já. A jednak se mě začali fakt plát, jako, jako že jsem profík na hubnutí, což já nejsem. Já jsem mentální kouč při podpoře změny čehokoliv. Mm. Vlastně, jo? Při tom mentálním nastavení, při změně myšlení. Jo? Takže i ty novináři mi furt dávali třeba pak otázky na anoroxie, na bulimie. Ne, že bych o tom nic nevěděla, ale nepasu se na odborníka a necpu se tam, kde to neumím. Že jo? Přesně tak jako třeba příklad, sleduju aktivně psychologii, filozofii, tu neurovědu, ale nehraju si na psychologa. Mm. Prostě jsem kouč, nejsem terapeut. Tečka takže tak, takže to bylo jednorázový, pak jsem byla v show Jana Krause, v Dolu nahoru u Daniely Drtinobí, Ale to jsou takový prostě jednorázový záležitosti, bych řekla. Hmm. Jako já mám pocit, že otevřu sociální sítě, vyskočí na mě Janka, ale v dobrým samozřejmě. Já jo. jsem se chtěla právě Naprosto dobrým, proto jsi se tady, protože já mám pocit, že to děláš naprosto fenomenálně a chtěla ježi, bych se ježi, podívat. Jokuju podhoubí toho, jestli opravdu i z tvojí strany je to stejný a chci si poslechnout. A myslím si, že i diváky nebo posluchače mm -hmm. bude obrovsky zajímat to, co vede k tomu, že to není přes noc. Mm -hmm. Určitě. Ne, a určitě jak ne. si vždycky myslíme. No, no, že rychlej úspěch. <laughs> Ale co k tvému rychlému úspěchu během těch let vedlo. Takže já budu moc rád, že to dneska rozebereme mm -hmm. postupně. A přemýšlím, kde začít, ale nejvíc mě napadá, jaká... Asi bychom začali... Pojďme začít od konce. Jaká je situace teď? Jak teď vlastně pracuješ se sociálníma sítěma? Jak se hmm. teď stabilizovaná? Kdo ti s tím pomáhá? Hmm. Já to budu pokládat postupně. Dobře. Tě teď je situace dobrá, ale vedla k tomu extrémně trnitá cesta, plná prostě ztráty času, omylů, peněz a podobně. Ale dneska jsem fakt spokojená hodně. Jo? A je to samozřejmě jak jinak než v Jo Pořád je to v A možná byla i chyba, že jsem dřív hledala jako ve vodách různě přeznámí a ne u těch profíků, protože jsem zjistila, že jakmile pak chytíš jednoho dobrýho profíka, tak on má zase svůj network mm -hmm. a on ti dohodí druhýho profíka, třetího profíka, už to funguje. Takže dneska je to skvělý, mám tým, kde teda samozřejmě ne full time, ale jako odkupuju si part, part, time prostě profi služby, mám vlastně pět lidí už. Jo, pět lidí. Ale každý mi dává to, co umí. Tak ten jeden člověk, a to já fakt potřebuju, a to si myslím, že každý, kdo bude zakládat něco nebo zakládá nějaký startupík, tak to nepotřebuje, protože to není velký třeba, a protože nedělá jiný joby, a mm. já protože vedle toho školím a koučuju a tak jsou dny, kdy jedu od nevidím do nevidím, tak já už na ten online nemám čas. Takže mám kolegy, která mi pomáhá to koordinovat, řídit. Jo. Děláme občas i textace, pomáhá mi jako, aby se ty věci staly. Příklad, ty to sama znáš, natočíme dolů nahoru, ale pak je milion věcí v postprodukci, ještě než se to dá vůbec zavěsit na síť. No, pak se to jo. musí zavěsit na síť, pak se to musí vykomunikovat příklad, jo, nebo natočím kurz, pak ho dáváme grafice, ta tam musí udělat grafiku, minutář, co kdy kam má dát a pak teprve zase kurz se zpracovává, pak se teprve dává. Na web zase. Pak ještě komunikace že jo, s webem, s webařem. Takže prostě mám někoho, že kdybych byla velká firma, tak bych to nazvala výkonný ředitel. Mm -hmm. jo. V mém malém počtu bych to mohla nazvat projektový manažer, který za mě prostě to řídí. A já prostě. Tak ona i mě tak. řekne, co kdy mám dodat. Jo. Takže já jsem takový blbec, který, jako, který mu se řekne, co má udělat, a on to udělá. A fakt jako moje pravá ruka, fakt jako úžasná. A jak dlouho si hledala? Hle, bylo to štěstím zase. Měla jsem předtím jako smolíka, pacholíka na lidi, ale prostě přes, právě že, hele, prostě já jsem, ona to byla kdysi moje klientka v coachingu. Mm -hmm. A pak najednou jako vznikl nápad, ty brďo, jako ona má svůj job, jo, ale že tohle by jí jako bavilo jako bonus navíc, jo. Takže spolehlivý člověk, který je samořiditelný, který sám dobrovolně plní termíny, no ty brdě to by se... No to, hledal, to se právě těžce hledá. Lupa, lupa, hledat lupou, jo. Někoho, kdo splní termín nebo slip. Jo, tak to je super. Takže to je jeden člověk. Pak mám úžasnou grafičku, která je přesahová, úžasně. Moničko, ahoj. <laughs> a která prostě, s tou sem nejdíl vlastně, to hmm. je se mnou už dobře tři roky. Je zodpovědná a... i za současný web? E, to, co tam vidíš, ano. Protože, to je Protože je hezký. jedna věc je mm. no, nápad, a, no, co tam chcem dělat. Ale pak je to, jak ten nápad zpracovat, tak co to, vizuálně to, co tam vidíš, tak ano. Moc pěkný. A ona je úžasná právě v tom, že není jen grafička. Ale že strašně dobře rozumí, ona je i gamerka, strašně dobře rozumí technologii. Jako jí řekneš web, jí řekneš Instagram a ona ví přesně, co má dělat. Jako občas teda mluví s mojí sítěřkou jako cizí řečí, že holky, já vám nerozumím, ale mě je to vlastně úplně jedno, mě to nezajímá, protože já vím, jakým chci výsledek. Takže grafička úžasná s tím technologickým přesahem a s chápáním toho, že je rozdíl dělat síť pro parádu a že je rozdíl dělat síť pro prodej. Mm. To je totiž taky další věc. Jo? To je úplně jiný způsob nejenom komunikace, ale i toho vizuálu. Jo? No a potom mám. Uh... Úžasnou holku, kterou ale nemám dlouho. Ahoj, Simonko, na sítě. A nakonec jsem jí dala i, i Instagram, i Facebook. A teď koketuje s link, koketujeme i s LinkedInem, protože ve finále, já ti pak řeknu, jak to děláme, jo, protože já se ně ve finále musím textovat ty věci, jo, abych se pod to mohla podepsat. Tak ty texty jako fakt dělám poctivě já. Ale ona mi to nastřeluje, hmm. víš, vymyslíme co, jak a podobně. No, abych na někoho nezapomněla. Pak mám teda jako externí firmu na web, ale jako, a s tou, jako s tou se nějak komunikuje, nezapomněla jsem na někoho. A pak mám ještě technickou podporu. A ještě ta, ta jedna, co mi dělá takový to řízení toho brandu, mm -hmm. tak mi dělá i zákaznický servis, což je mm -hmm. super, protože jsem zjistila, že třeba zákaznický servis, to se řekne, to dám nějakému jako adminovi. To je taky blbost, protože to má být chytrý člověk, který rozumí tomu středu, protože tam ne? máš super, za prvý mluví za tebe, takže ta mluva musí být inteligentní. Musíš zacházet s těma klientama obzvlášť spokojenýma nějak jako rozumně, ale hlavně dostáváš feedback do toho brandu, co hmm. nefunguje, co funguje, kde máš problém, oni ti vlastně dávají zrcadlo a potřebuješ tam udělat follow-up, hmm. že se musí udělat nějaký pak následně změny, aby se ten problém řešil systémově a nejenom s panem Novákem nebo s paní Novákovou. Takže, takže, takhle. A pak tam mám klasickou technickou podporu, když jsou fakt technické problémy, kde se je zavěšují věci na YouTube a na Buzzsprout, aby to skončilo ve finále na tom iTunes a na tom Spotify. Takže dá se říct, že spolupracuju úzce s pěti lidma a že dneska jsem za ten tým strašně šťastná. Schodou okolností jsou to prostě ženy. Jo a zapomněla jsem. Tak. Jsou to ženy. A zapomněla jsem na nejdůležitější věc. A shodou v okolnosti jsou to ženy. Já vůbec nejsem feministka, jo, ale prostě strašně se mi líbí, i jako když ty ženský jsou chytrý, nabouchaný a přitom jako skvělý. Jo. To, je jako, to je i tak, i když jsou ty chlapy skvělý, jo, tak je to jako super. No ale my jsme se potkali holky, taková ženská síla, byť, jako bych potom jako nějak a priori šla. No, Jenomže jsem si uvědomila, že už loňský rok byl takový o té rekonstrukci, hmm. začít to konečně dělat dobře. jo. A už se tomu začínal dávat řád, ale u toho jsem dělala nový web, který se těžce nepoved, fakapy, a já jsem vlastně pět let, pět, pět, let, pět měsíců neměla pořádně na čem prodávat. A zase to je o lidech, jo. takže ve finále jsme se s tou jednou paní rozešli. Jsem se rozešla a teď mi tam zbyly tyhle ty lidi. Nabrala jsem novou holku, tuhle Simonku na síti, a tohle, a takže se. Zdálo já. A teď je to dobře na tu exekuci postavené No jo, jenomže co s tím? Jak to prodat? Protože ty máš ty lidi, kteří umějí ty své věci, mm -hmm. ale vlastně tam chybí to prodávací kolečko. To je to, co mi taky trvalo nějakou dobu zjistit. Že tam potřebuješ ještě někoho, kdo umí tu strategii online marketing a prodej. Takový ten big picture přes celý ten brand, no, kudy, kudy ten daný měsíc, přes co budeš co prodávat, na čem to postavíš, jo, kde uděláš ten, jakoby, sběr těch lidí, jak postavíš výkonnostní reklamu, jo, a to mi furt chybělo, no a zase mi pomohl strašně coaching, protože jeden klient mi konečně po po doporučil slečnou Ahoj Luci, která je fakt, jako, jako fakt, jako nabouchaná a pak už to je s tou ludskou easy, protože Ona si i vybrala člověka na výkonnostní marketing, aby to šlapalo, aby měli stejnou filozofii. Takže to mám teď nově tři měsíce, do toho teď výkonnostní marketing teprve začnu dělat s tou novou sešnou, ale už to bude dirigovat... Uvidíme ta... ještě víc a ještě, ještě líp. líp. Líp, jo, protože si to už bude řídit ta Lucka, jo, už ne já a protože holky si rozumí a nasiví se ta reklama tak, aby to sedělo té filozofii toho brandu. Tohle všechno je ten výsledek mnoha útrpno, útrap, útrap a útrpností. A chci jenom říct, že mě samotný trvalo pochopit, že i ty lidi, co v tom dělají, si dneska pletou ty věci. Třeba někdo ti dělá výkonnostní reklamu a myslí si, že je marketér. No jasně. Chápeš? A myslí si, že ti dělá marketing. No jasně. Ne. Prostě je marketing a prodej ten big picture přes co, jako kanály, cesty, direct maily, jo, sítě... Výkonnostní marketing, to jsou podle mě takové tři věci, ale tak někdo to musí učit, na čem se to prodá, komu se to prodá, jak se to bude komunikovat a co se vlastně bude komunikovat. Já si myslím, že 4P marketingový no, jako no, už nikdo nezná. No jasně, no. no. Pro všechny je product, to online. price, uh, v, v, v packaging, nebo co tam bylo, věď. Počkej. schválně. <laughs> <laughs> Počkej, je tam placement, placement product, pricing. price a product? ale teď se strapňujeme v podcastu. No, to je jedno, ale nevadí, ty to <laughs> Ale přesně, děláš. učila jsem se to, učila jsem se to ve škole, ale už se taky nepamatuji, to taky nepamatuju, protože se kolem toho, protože se kolem toho vlastně, no, ale musíš mít jako tu strategii přes co a komu, jak budeš komunikovat, na čem to postavíš. A tohle mi strašně dala do cajku tahle lůcka. A teprve pod tím je, jak to budeš komunikovat, ta exekuce, sítě, hmm. exekuce, výkonnostní marketing a exekuce direct maily. A i ty direct maily se musí dobře, že jo? Komu co kdy? Jo. Takže my to řešíme o těch krásných srdíčkoch, které pušu já, až po, po ty informativní prodejní, až po last Call, jo. A to jsem objevila tu Zuzku, a tu Lucku, pardon. A ta Lucka už si objevila zase tu svoji na te, tu svoji výkonnostní, to PPC hmm. prostě, jo. Tu svoji výkonnostní, na výkonnostní reklamu, protože já potřebuji, aby holky si rozuměly, aby měly stejnou filozofii, jo. Protože já jsem předtím měla člověka, ale holky si nesedly, takže když to nesedí, tak to nefunguje. No vlastně. Ale pro mě teď musím říct, že nejklíčovější jsou vlastně tva, ty dva lidi. Ta, co mi to jako řídí, a ta, co prostě řídí ten biznis. A já poprvé po pěti letech to dělám teď geniálně, já se vám musím pochlubit, jo. Že jakože, třeba už v lednu, v polovině ledna se řešil únor strategie, na čem se to postaví. Každý jde, rozběhne se, udělá si ten svůj job, dají se tam i dolů nahoru, plán na celý měsíc, všechno, nastřelí se to. Já si promluvím i se svojí sítěřkou, na čem bychom zase my tam mohli hodit nějakou kreativitu, a ona mi to pak nastřelí a vlastně týden před začátkem měsíce, já mám čas, protože já nemám čas denně, že jo, jen občas, tak já tam pak nastřelím texty. Pokud vím, že mám natočit nějaký reels nebo videa, tak je rovnou natočím v jeden den třeba, mm. pak to pošlu a ona si to tam dá do těch postů. Grafička, jedeme v Notion, grafička si tam zase nahází grafiku. A oni už si to dělají, jako já chyme hoď ho stroje a pak už se to jen postuje a já si k tomu můžu udělat, když chci jenom něco nárazově. Naplánuje se tam i živý vysílání, všechno prostě. Něco v reálném čase, když... A ona mi nastředí všechny ty tři sítě data, co by tam mohlo být, něco my pře, pře, jako vememe texty některý z webu, protože to dává smysl, protože když už jsem je jednou vymyslela, proč bych je vymýšlela znovu. No a přesně takhle jsme dělali už příklad. Uh, únor nastřelujeme v půlce, února už březen. Hmm. Jo? A konečně jsem v předklonu a ne v záklonu. Jo? A ještě to má hlavopatu, je to systém, ty holky si už do toho můžou naplánovat i jiný klienty líp, jo? dovolenou líp. Jo? Hmm. Já si můžu naplánovat, já pojedu celý duben, budu pryč v zahraničí v Chorvatsku, ale já klidně, protože budu vědět čistý svědomí, že mám všechno, dolů nahoru si předtočím, holky to zpracují hmm. a já tam samozřejmě online vysílat můžu ale to ad hoc všechno už je de facto jako ready. vy no, a tak ty úplně dezorganizovaná, takže předpokládám, že něco Velmi takového bylo i v minulosti ne. a změnilo se to nebo takhle. Byly pokusy určitě byly o to. A změnilo pokusy. se to až s těma lidma? Ti lidi jsou ta hlavní hodnota, která určitě. to změnila a zlepšila. Určitě, fakt my jsme byli v furu záklonu, protože když ti třeba jeden článek nefunguje, jo, někdo, kdo ti dělá blbě web, jo, nebo někdo, kdo ti neudělá včas tu komunikaci nebo kdo ti nenastřelí ty sítě mm. včas. To tak ty řešíš sítě prostě v lednu řešíš leden. Hmm. To je špatně. Jo? to seš pořád, to se otáčíš požární hadicí a jsi v reaktivním režimu. Není to systémový. Není tam pohled na celý ten brand. Takže pokusy tam byly, ale je to, fakt, fakt, je to podle mě o lidech. Fakt je to o lidech. A když ještě nebylo Digi, těch 5-6 let zpátky, hmm. tak ty už si vlastně chtěla nějakým způsobem nebo potřeba propagovat svoje aktivity, ten coaching a hmm. školení. A jak to probíhalo tehdy? No tam já jsem necílala vůbec na veřejnost, jo. takže já jsem měla svoji klientelu, kterou už jsem ale budovala nějakých jako že jo, v té době, já už to teď dělám 19. rok, tak nějakých 13, takže tam to šlo klasicky share of voice, to znamená, že reference a prostě přes reference jsem dostávala další klienty hmm. a většinou ten korporát je těžký rozchodit, ale když ho rozchodíš, tak seš tam díl. Hmm. Tak máš třeba klienta na rok, na dva, na tři i, u některých jsem pět let, ale já mám výhodu, že tím, jak už neživím jako armádu lidí, jak, jako je to jenom o mě, tak vlastně to je ta výhoda, že já tam můžu být těch pět let, protože to jsou spíš jako níž věci nebo zajímavosti nebo ad hoc věci, jo, že já nepotřebuji velký projekty a proto tam můžu být třeba i pět let. Takže já jsem tam vůbec pro veřejnost nedělala. Vlastně to vzniklo právě tak, že mě štvala ta sezónost. Ta závislost, že vlastně všechno, co vydělám, zase pak utratím v době, kdy není šéf. Tak jsem si řekla právě, že začnu dělat ty snídaně s Jankou před pěti lety. Tě, si je. Tě, no a s tím mi pomohl jako jeden člověk, ale v té jsme byli fakt oba naivní a já vlastně mu můžu poděkovat, protože mě do toho nako. pomohl mi to nějak, prostě, že udělali jsme jednoduchý web, nějak jsme to začali komunikovat, ale bylo to fakt jako strašně spontánní a dělali jsme to jenom ve dvou a jako s nejlepším vědomým svědomím, aniž bychom to uměli. Mm -hmm. A dva roky jsme s tím vyžili, jo, ale pak to samozřejmě přerostlo ten rámec, protože vlastně tím, jak on nebyl profík, tak vlastně už to začínalo být tak takový, jako udělali další kurz, udělali další kurz, třeba online, to je jedno, nebo, nebo naživo. A furt jsme zabávali stejných 100 lidí a já říkám, hele, není to náhodou, takže by to mělo být, že jednou natočím a třeba stokrát prodám, a ne, že prostě, nebo prodám 500krát třeba, jo. A místo toho, že tady furt budu zabávat prostě stejnou grupu, jo. Ale neuměli jsme to rozchodit, jo. Takže to byl takový první, mám za sebou asi čtyři velký restarty a musím říct, že po něm jsme pokračovali v tom, co bylo, ale zase strašnou chybu, to je moje chyba, že jsem nešáhla do profiku, že vždycky mě někdo, někdo nějak ukecal, že mi hmm. s tím pomůže. A já jsem k tomu ty lidi prostě pustila. E, strašný bylo to, že vejplatu si vzali, ale vlastně mi nemohli pomoct ani ten brand dostat do čísel, protože nevěděli, jak se to dělá. Jo, takže chyba byla 50% já, 50% oni, že se spali do něčeho, co neumějí. Ale vejplatu si brali úplně rádi, jo, všichni. Jo? Takže co se dělo těch pět let? že já jsem to dotovala těma těžce vydělanýma penězma ve vzdělávání, v koučingu, ve školení, což je jako velmi náročná práce. A já jsem to dotovala. Protože jsem fakt furt věřila. A to je teda další věc, že to je nejenom teda o lidech, ale je to o té víře v tu vizi. To je to, co já i hodně školím, kouču, že nejdřív musíš vědět, co chceš hmm. a pak tomu podřídit svoje aktivity. A já jsem vždycky při každém tom restartu si znova revidovala, jako jestli se na to už nemám vykašla, protože vlastně, že pracuji za tři, dělám tři práce. Ty lidi, co mi to dodávají svému peníze, mají super life oproti mě a ještě mladý. A já tady ve věku, kdy už bych se měla chystat jako na důchod a mít kopita na stole, takže makám jak blázen, uh, tak jestli jako to stojí za to. Mm. Jo, ale pak jsem si řekla, to je to, co školíš nebo koučeš. Věříš té vizi, že je správná. A vždycky jsem věděla, že jo, já jsem jako vždycky věděla, jak je možný, že to nedostávám do čísel, když se do čísel dostanou i promiň brandy, které prodávají naprostý šity. A nebo dokonce škodlivé věci. Anebo hmm. A já mám nádherný etický brand, kdy nabízím lidem žít lepší život. Jako místo toho, žerte víc, kupujte víc, mám žijte líp, jo. A jsem říkala, jak je to možné? Něco je blbě, protože ta idea je dobře. Takže vždycky to byla jakoby té víry v tu vizi. Takže já jsem vždycky znova to začala, takže druhá runda byla zase pokus, ale zase lidiné z oboru, takže zase to skončilo po agoních a samozřejmě bolestivých jako nějakých prostě i lidských jako vztahových věcech to skončilo, takže jsme se pak vždycky rozcházeli, tak to byl druhý restart, třetí restart byl a tam mi pomohl jako aspoň trošku přítel mojí dcery, že mi nastavil aspoň pořádně web a, a jednoduše ty věci, jenomže on pak jako on si dělá svý obchody mm -hmm. a svoji hudbu a on říká Janko, ale já ti pomůžu jenom půl roku a nebo čtyři měsíce na ti to, ale já pak do pryč. No a pak zase to nebylo to miminko, mm -hmm. který bylo ještě jako i nahatý. Tak nebylo ho komu předat, jo. Protože zase se to předalo člověku ne z oboru, který se mi tam nadzpal, protože potřeboval peníze, že jo, vydělávat, ale jako neuměl to. Ale jako já jsem takový ukecatelný typ. A fakt, jako jestli můžu doporučit, šahejte jenom mezi profíky, jo. A ne mezi, prostě to byla chyba moje, bez diskuze. No a to byl, myslím, že tohle byl velký druhý restart, pak byl třetí restart, protože samozřejmě tohle nefungovalo. A zase jsem si nechala dát holku, ale to už bylo jako že údajně umístit, jo. No a co, co, byla ta chyba? Já jsem ještě tehdy nechápala taky i já, že prostě dělat online marketing není dělat sítě. Hmm. Jo, jenom. Jo. A navíc i ona nechápala ty sítě. Jo. Ona byla pomalu své taková ta modelína, co si myslela, že, ta, že, to má být hezký. Takže tam třeba nedala odkaz na web. A já říkám, ty brdějo, hele, jako, jak nakupuješ, jako, když jdeš do krámu? A no, to myslíš vážně? A já říkám, no myslím vážně. No nakoupím a říkám, no co pak? No, co pak děláš no, s tím vozejkem? No jedu pokladně a zaplatně. A říkám, kde máme pokladnu? Proč tam nemáme odkaz na web? Třeba i takovýhle věci. Takže to bylo jakoby hezký, ale strašně zase nebyla šance to dostat takhle do těch hmm. čísel. Jako lidem se to líbilo a Janka furt zatím dřela, tady to furt dotovala a furt to jako nešlo. Hmm. Příklad, já dám příklad, lidi si myslí u živých já dám nějakou cenu, můžou říct, že to je drahý. Jenomže z týčce se nevodeš, 21% DPH, pětinu. Pak budeš nájem, pak jídlo, pak zaplatíš ty lidi. A zjistíš, že ti nezbyde skoro nic z těch akcí. Jako živý... Vůli, co se to ani nespočítají. Jo, přesně. Živý akce, živý akce já dělám víceméně pro zábavu. Mm. A protože se chci s těma lidma potkat, ale jako ne, protože by mi to extra nějak vydělalo to. I když ta cena může vypadat dobře. A nebo by ta cena musela být, mm. že třeba celodenní, ale jako velká už. Jo? Jako, aby to bylo fakt jako drahý. Takže jenom zpátky k tomu. Takže to bylo jako, tady jsem se s tím patlala, trápila dva roky. No a přišel čtvrtý resta. A musím říct, že tenhle čtvrtý restart jsem obřečila. Ten jsem fakt obřečila. protože jsem řekla, tak hele, tak čtyři a půl roku, pět let v řiti. Čtyři roky, pět let nemáš prostě odpočinek, večery, víkendy, kde si, co jsi. Což jako k 60 se vnímá životní čas trošku jinak než ve 30. Ve 30 si myslíš, že jsi nesmrtelná. Jo. A mě tam nejvíc mrzelo to dvě věci, že, ale, že to nemá ten efekt. Hmm. Víš, a že to nefunguje. A plus mě mrzel ten čas. Jo. No ale pak jsem jako fakt si asi vymodlila, jako já mám za tu vodbahu, že když vidím, že to nefunguje, tak jsem to... Netáhneš to dlouho? Netáhnu... Já jsem to hmm. ukončila před Silvestrem 2020, to znamená před rokem 2021. Ano, v 2021 už vznikl ten nákop, ale ještě zase jsem tam měla problém s, s, s jedním člověkem, který mi měl dělat web a sítě a který to všechno pak zvoral. Takže byl další flow v Loni kdy prostě jsme se rozešli v září a to, co ti říkám, to funguje teprve v tři, čtyři měsíce. Ale vím, že je to dobře. Já to vím, protože tím, jak jsem prošla těma sítiš. fakapama a hmm. ty čísla ti to řeknou hned. Ty čísla ti to říkají hned, když i zjistíš, proč ti rostou. Protože tý předtím pomohla i e, covidová pandemie. Že ty lidi měli hlad po těch online no, věcech. Je. Ale teď není. A teď ty čísla fungují jako a fungují stabilně. Má to hlavu, patuje to systémový, neděláme to v záklonu. Máme na to strategii, máme konce, vždycky se řekne jasně, no ty prosítě, na direct -maily, na celý měsíc, významný dny, plán, jo, aktivit, jo. Pak ta tvorba, pak ta, k tomu ta estetika, ta grafika a mě to teď vlastně strašně baví. Takže jako jsem teď, jako i jako by v break-even, ale v takovém jako pikantním break-even, protože Teprve teď poprvé, úplně poprvé, a to mluvím fakt teď, myslím, jako tenhle Lenový rok, se dostávám do toho, že ještě loňský rok jsem to ve finále hmm. v ročním jakou pohledu zase dotovala. Hmm. Na konci roku jako jsem měla díky Vánocům, jako by ten break-even, ale bez toho, že bych měla zaplacený svůj čas, což není správný. S tím se taky málo kdy počítá. Podnikatel do toho má počítat svůj čas, protože má mít vyplatu minimálně jako jeho lidina. Takže hmm. furt to bylo tak, že moje lidi měli vyplatu, ale já ne. Jo. No a teď jsme poprvé v tom, že už dostávám i vejplatu. No a ten cíl je, a já vím, že to tohleto zvotočím, že už kromě vejplaty chci zisk a chci pořádný zisk, prostě budu hustá. Je a možný, už vími, jak. Je možný, že někdo, kdo nás poslouchá, buď přemýšlí o tom, že by jako rozšiřoval tým, začal to nějakým způsobem delegovat, nebo jsou v nějakých těchhle restartech mm -hmm. a fakapech, o kterých si mluvila. Mm -hmm. Měla bys nějakých pár rad jak to schrnout, co mají udělat pro to, aby se poučili z toho, co si se poučila ty, bohužel, vlastní energí a vlastníma mm -hmm. penězma. Ty jsi zmiňovala to, jít za profíkama? Určitě to je číslo jedno, jít za profíkama, nenechat se ošalovat, otestovat si profíka, nefunguje tři měsíce, výko profíka, nábor nový. Takže profíka. bejt ostrej, nebát se, to vypnout. Ty, ty čísla mají řeč. Mm -hmm. A ty, Já jsem byla fakt hloupá, že jsem nešla po těch číslech. A ty čísla mají příběh. A ty čísla ti za tři měsíce v online je rychlej. Takže když ti tři měsíce neukazují čísla nějakou změnu, já neříkám zisk, ale změnu mm -hmm. a v otočku, tak je něco špatně. Jak jim měříte ty čísla? Tak samozřejmě tam uh, analytika, sítí, kolik se investuje, kolik to přinese, cena za, já nevím, proklik, mm -hmm. za různé věci, to, co dělají jako výkonnostní marketéři. Uh, za druhý uh, růst sítí, jo, jako může tam být i odezva na sítích. Za třetí tam může být, když vyhlásím nějakou akci, tak jak se prodává. I to může být, je to sice mm. takový soft, takový měkčí, ale jako jasně. No, jasně. Já jsem jasně. ptám, protože on to může znít jako, jako jednoduchý dotaz, ale vím, že spousta lidí tápe, protože si říkají, no a jak mám ověřit, jestli ten člověk dělá to správně, jasně. jak když tomu nerozumím, mám poznat, že no, jako to, co mi říká, vlastně má hlavu a patu. A hlavně to musí být růstový, hlavně mm. to musí být rustový ve smyslu, když to nějakou dobu dotuju tak v nějakou chvíli už tam musí být, že to jako se snižuje ta rotace a pak, že jsme na nule, break even, a pak, že to začne vydělávat. To jako, já třeba, kdybych sama měla poradit sobě, tak bych to uřízla hned a hlavně bych si s touhle zkušeností nenajímala někoho, kdo není z oboru. To hmm. prostě byla největší chyba. Další věc je uh, mít dobrý obsah. Jo, mít dobrý v obsah, věřit tomu v obsahu kvalitně sebe i vzdělávat v tom obsahu. V tom, čili jako na sítě si najmu někoho, kdo to na, na sítě, Na online si najmu někoho, kdo to umí, ale já prostě jsem ten tvůrce v obsahu. Jo, čili já například texty, když mi nastřelí ta Simonka, ty sítě, tak já texty vytvářím naprosto z 90 já. Mm -hmm. a, a nebo se převezme něco, co už vymyslíme k webu nebo k dolu nahoru pracně. Tak jasně, proč bychom vymýšleli další text, ale 90 toho jako obsahu tvořím fakt já. Uh, direct maily píšu vždycky kromě těch prodejních, transakčních, takových těch informativních nebo láskoli, tak ty hezký, ty, my tomu říkáme srdíčkový, Janka napíše srdíčkový mail, tak ty fakt poctivě píšu. To fakt hrozně hezký. A fakt je píšu. Já jsem si vždycky říkala, já tě totiž dostávám dvakrát, já jsem se přihlásila dvouma mailama a vždycky říkám, já se nemůžu odhlásit, ona by se toho všimla. <laughs> <laughs> tak se odhláš, já se neudávám. Tak prosím tě, odhlásím se jedním ze svých mailů <laughs> příště, dobře. ale uh, pořád jako, si jich všímám a pořád mě baví, jakým způsobem no. jsou napsaný. To co, jsem se chtěla zeptat. Co právě. si myslím, že je dobrý právě, že proto byla škoda, že si nesplnili ty online marketeři hmm. tu svoji část, protože teď, jak do toho přišla třeba ta Luzka, tak úplně žasla. Říká Janko, ty máš totálně všechno táhnutý organicky totálně jenom direct mailama a sítěma. Ty, jako se, já jsem to v životě neviděla. my napíšem direct maila, mě opadne jako z tisíců lidí pět lidí. Ne, hmm. do, do, deseti lidí, nikdy nevíc. Hmm. Jo. Ale zároveň se mnoho dalších přihlašuje. Ona říkala, já jsem v životě neviděla takhle silný organický love brand, který funguje sám za sebe vlastně. Jo. No a teď já jsem říkala, no a vidíš, a teď potřebuje ještě někoho, kdo to chytne a kdo hodle využije a kdo tomu dá ten bonus navíc, aby to bylo i v tom profitu. Protože já, tam je krásný materiál. Takže další věc, kvalitní obsah. Být tvůrce toho obsahu, vzdělávat se v rámci toho, co prodávám, nevyhnívat. A třetí věc za mě je ta víra. Jo, ta víra, že, že já fakt jako jsem přes všechny ty problémy nepřestala věřit, že to je dobrý nápad. Mm. Takže přišel pak covid, tak nikdo nevěděl, že je covid, jo. No ale já jsem nezačala dělat online kvůli covidu, čím se někteří mnozí i, i strašně chlubí, jak jako najeli rychle do onlineu a jak jsou geniální a, a jak tím zachránili si zadek a píšu o tom články, já jsem online jela už tři roky, tři a půl roku před covidem, mm. takže v tomto smyslu mi štěstí jakoby zapřálo, protože fakt je super, že to posadilo za počítače a naučilo to fungovat online i jako jakoby řadový občany, čili nejenom zaměstnance nějakých korporátů, ale každýho, ať už to od studenta, od žáka, studenta, zaměstnance čehokoliv, kdekoliv. Takže mě v tomhle vlastně se přihrálo. Plus, když byl COVID, tak já jsem si říkala, zachovám prostě chladnou hlavu, já budu dál lidem pomáhat, zachovat jako čistou a klidnou mysl a nepodělat se z toho. Takže jsem tohle fakt jela dál a jako bylo to hrozně hmm. prospěšné a strašně to i lidem pomohlo. Jo. No, takže tak, a teprve teď začínám vydechovat, že to mám možná dobře postavený. No. Takže tyhle tři věci. Bych ono hodně, hodně lidí možná říká, no, ty Jance se to říká, ona je taková extrovertní otevřená a, a je to neumím, já vlastně nevím, co na ty sociální sítě dávat. Hmm. Máš pro ně nějakou radu? Že třeba dělají dobře svoji práci, no, si... ale vlastně jako neví, jak to komunikovat vám? No hele, musíš překonat nepohodlí. Já jsem jako extrovertní možná, ale to byste se divili, jak jsem v soukromí introvertní a, a sociální, protože jak prostě dělám s lidma, tak já se pak musím zavřít. Jo. Ale samozřejmě zase, hraje roli můj věk, hraje roli i ta kariéra v těch korporátech, protože ať ti je to, jak chceš, mě baví, když někdo řekne korporát 200 hlaví firmě, jo. já jsem pracovala v obřích korporátech, které třeba fungovaly v 50 zemích světa a byla tam mezinárodní, jako byla mezinárodně vystavená a prostě tam se strašně věcí naučíš. Tam mm -hmm. já jsem dělala ty první kručky třeba ten strašný strach vůbec něco prezentovat, ten strašný strach říct svůj názor, ten uh, strašný strach, a to jsem fakt začínala prezentovat ještě s Meotarem, takový ty slídy, který flákáš na tu bednu no, a ještě ta panika, co když ho tam dám obráceně nebo to popletu. jo, uh, Takže jsem tam překonávala první ty překážky, jak odprezentovat třeba šéfovi něco, nebo jako od šéfa dostat jako zpětnou vazbu. Hmm. Ne vždycky třeba úplně geniální. Takže mě vlastně hrozně pomohla ta práce a vlastně samozřejmě, že by někdo řekl, to se říká, ale uvědomte si všichni, že mě bude za chvilku 60, takže já makám, fakt jako, že makám 34 let a ještě makám i na sobě po blbý události 27 let, takže mám jenom náskok, to je všecko, co mám. Ale chci říct, že já jsem taky musela překonat ty první kroky. Bojím se, stydím se, neumím, nejde. Hele, musíte prostě vstát a pokud něco chcete, tak ta vášeň po tom, co chcete, musí být větší než strach z toho, co to obnáší pro tady a teď. Krůček po krůčku, nasekat to na malý krůčky, překonávat to, protože věřím tomu, že každý, kdo zvažuje jít do sítí, tak asi má nějaký produkt nebo hmm. má nějakou myšlenku. Je něco, co chce sdělit nebo dát světu. No tak si proto dí. <laughs> Ale já mám tři otázky napsané předem. No. A jedna z nich je: kde na to, Sakra, bereš energii? No, hele, to je zajímavý. Uh, energie, jo. Já o tom hodně taky přemýšlím, kde vlastně fakt beru. Tak první, co je, že fakt dělám to, co dělám ráda. Ona je to moje láska. Hmm. Akurát je to prostě moc, jako i genius, který prostě by byl největší, dobrý plánovač priorit, prostě když bude muset naplánovat do deseti hodin tři práce, tak s tím bude mít prostě problém. Prostě to tam nenarve. Jo. Takže důležité je, že ti to ta práce vrací. Jo? Já příklad už při školení rovnou to dostávám zpátky, protože tam je prostě nádherná energie. Hele, Znám to. Já čím jsem starší, tak tím je úplně jedno, co si myslí. Já, já, jsem tam naprosto <laughs> autentická. A víš, co je Čím jsem autentičtější, tím víc jim se to ale líbí. Já tam odhazu takový ty korporátní nebo i firemní, to mm. jsou i třeba menší firmy, A nebo i pro tu moji veřejnost. Já fakt jako, tak jak mluvím s tebou, tak jak mluvím s rodinou, tak mluvím i s nimi a oni to cítí. A vzniká tam nádherná atmosféra. Takže mě to vlastně okamžitě ty lidi vracejí. V coachingu okamžitě mi to ty lidi vracejí. Takže dělám něco smysluplného, čemu věřím a co za ty roky taky umím. Jsem profík. A trošku mi vadí, že to dneska dělá Gregor a myslí si, že to umí, protože to je profese. Jo, on sebe rozvoje něco jiného jako profesní hmm. rozvoj. Tak, a druhá věc, že jsem si uvědomila, že vlastně já se furt pesku, co všechno ještě bych měla dělat líp, jak bych měla chodit spát dřív, jak bych měla tohle dělat, víš, takové ty heky. A já jsem si uvědomila, že já ty heky dělám. Jako já i v tom největším fofru, i v těch největších, právě že v těch největších těžších obdobích, nejhorších, si hlídám aspoň jako nějaký bazál kolem jídla, strašně důležitá hydratace. To se tak podceňuje, protože to tě detoxikuje, čistí, vlastně ti to dává i jiný Snažím se nepít alkohol, protože ten tě sundává prostě. Jo, to prostě ti dá krátkodobě energie, pak tě to mm -hmm. sundá. Že jsem si snažila a snažím se hlídat těch minimum 7 hodin spánku že se už, já nevím, ne kvůli Vimovi Hofovi, když začal frčet, tak to je zajímavé, jak celý ten český národ naskakuje, že jo? když se hrál golf, hrají všichni golf, když všichni kola, tak všichni kola, když běháme, tak rovnou půjdeme do maratonu, i ten, kdo na to není stavěný. To se všichni koupou v ledové vodě. Teď se všichni koupou v ledové vodě, tak já nepotřebuju takovýhle extrém, já prostě se sprchuju ve studené vodě už pět let, každý ráno a upřímně, když si to nedám, výjimečně, tak to není ono. Jako, Přiznám se, že doteď jako ten proces není úplně jako láska největší, ale miluju ten pocit potom. Jo. Takže sprchování studenou vodou a pak mám takový jakoby, pohybový rozcvičky, kdy jako krátká třeba jen tři minuty. Mm -hmm. Ale i ty tři minuty jsou jiný než bez nich. Pak mám desetiminutovku a pak mám takovou dvacetiminutovku, kdy už si k tomu přidám osm brokátů takových já, jako to je z Čikungu. A ne, že bych byla profík na Čikungu, ale když jsem byla na kurzu. A zrovna tahle jedna věc, já mám takový talent si ze všeho něco vzít a jít si svojí cestou. Jako by, jo. Mm. Takže i to nějaké to cvičení. Snažím se chodit bydlem jako tak dobře, že já můžu zabouchnout branku a byť je to Praha, tak jsem polalou lám koně, rybník. Takže chodit se snažím. Prostě, co bych řekla, že se vlastně, vlastně starám o takovýto minimum, protože hele, je to jednoduchý. Z čeho bereš energie? Jako nemusíme být tančtani ze stravy. Strava tě může hodně zvednout, ale taky hodně sundat. Ze spánku, potom z pohybu, že jo? Ideálně sluníčko venek. Dneska zase se bude vědecky dokazovat, že je sluníčko zdravý. Ty na to potřebujeme vědecký objevíte. Teď jsme se v tom vyvíjeli tisíce let. Dí, kurňa ven, jako jo, když je hezky. Takže pohyb, pokud možno venku na sluníčku, ne v těch fitkách, mě to přibrá v těch fitkách, jako kdyby aspoň vyráběli elektřinu při tom šlapání nebo něco. Že <laughs> to přijde takový zbytečný tam, jo. A potom z dobrých vztahů, a potom z toho, že se učíš nové věci. Hmm. Protože nové věci ti refreshují mozek. Jo? Tak. A teď, když toho máš moc, co začneš šidit? Spánek. Bingo. Chodíš spát. Chození, sport, pohyb. Pohyb, nemám čas. A pak jídlo. Přesně tak. A počase i ty vztahy. Jo? A maximálně si to toxický lidi vynutí, protože si to vynutí a ty dobrý si to nevynucují, tak najednou zjistíš, že ty dobrý vlastně nepěstuješ tak se divíme pak, že jsme z toho na šrot. Chápeš? Že nedáme tu bazální energii jako tomu tělu. To hmm. je jako, kdyby ne nedala do auta benzína, budeš furt dopad jako ty brdějo, a budeš furt nahazovat startera a dopad na plynový pedál. Jo, takže já jsem se vlastně uvědomila, že já i v těch nejtěžších období mám takový tři verze, krátká, delší a pořádná. Jo. Takže když jsem měla třeba někdy, si dávám práci až od 11, tak jsem si udělala tu dlouhou a jinak tu krátkou, jako přesto nejel vlák, i kdyby byla deseti nebo pětiminutová. Hmm. Takže tak. No a potom beru energii. Hele, teď řeknu věc, která mě napadla až teď, a kterou jsem nikde neříkala, jo? že dělám to, co mě baví, pak, že ty bazální věci držím. I v těch nejtěžších období, ale že vlastně to je to, co koučuju lidi nebo i na sítích, jako se snažím sdílet. Já jsem spokojená s tím, kdo jsem a s tím, kam jsem ten život dotáhla. chápeš? Já jsem začala v totálních sračkách, ale jsem hrozně ráda, jako já jsem spokojená s tím, jak žiju prostě. Protože já znám strašně moc, proč to říkám? Protože znám hrozně moc, jako já pracuji s chlapama a třeba i s takovýma těma bodyhackrama, víš, takový, mm -hmm. hele, a teď ti nakonec mi skončí rozlehaný v židli, jo. A když jsem o tom přemýšlela, co je tam ta spojka... Tak je to to, že oni dělají ty správné věci kolem třeba stravy, spánku. Ten jo, Ta výkonnost mm -hmm. nějak je řízená, ale vlastně nejsou v té duši šťastný. Víš, že to ještě neznamená, když trápíš tělo, že jsi šťastná, nebo když cvičíš tělo, trénuješ tělo, že je šťastná mm -hmm. duše. Že vlastně jde o to najít znova svoji autenticitu a žít v té vnitřní pravdě. Protože to je jediný no, způsob, jak můžeš být spokojená se svojí existencí od rána do večera. A tohle ti nikdo zvenku nedá. Protože i když tě bude bavit práce a ty ale budeš dokazovat, mějte mě rádi, pochválte mě za to, tak už to je, že nejseš vlastně v pohodě. Mm. Prostě musíš vidět, co je správný, udělat to a pak vím, že jsem dobře. Dokonce navzdory tomu, že se to možná někdy nemusí každému vždycky líbit. Ale moje poznání je, že ta autenticita se i líbí. Mně se to líbí. Mně mm. se to líbí a já myslím, že to je dobře přenositelné na ty sociální sítě, že ty to ja. poznají. Vlastně, ja. když to... Já. já moc děkuji za tohle já si myslím, že ji ocení všichni, když jsme se nebavili chvilku o sítích, ale že to je důležitý ve všech oblastech života. Ale ono to s má vlastně souvisí. Protože každý, kdo si vytváří na sítích jinou tvář než jaké je, tak skončí v bohnicích nebo v terapeutickém křesle. Což ale je drtivá většina těch já. lidí, co jsou na sociálních sítích. A taky, že všichni buď. První krok je, že buď chlastaj nebo fetujou, aby si ulevili. Druhý krok je, že skončí ve finále hmm. u těch jako různých terapeutů. Protože ty nemůžeš být v rozporu, ty nemůžeš mít dvě tváře. Naopak, víš, jak je to jednoduchý, když to dostaneš no do to do já to mám moc ráda. identity, do té autenticity, když nemusí říkat, ty jsi na sítích a tady jsem někdo jiný. To se strašně vždycky drží. To je, to je, peklo. To je peklo. Takže ono ve finále vlastně jsme mluvili o sítích. <laughs> a ty, máš, uh, ty máš i velmi úspěšnou dceru. Mm. A jakým způsobem spolu uh o té práci komunikujete. Protože předpokládám, že se tam trošku prolínáte. Jo? ona je jo, ona youtuberka, taky. má značku vlastní kosmetickou, řekni mi, co všechno ještě. Takhle ji mám já vlastně. Jo, jo, jo. A, a mluvíte si do toho? Jo. Mluvíme Mluvíš te... do biznesu biznisu a ona tobě do tvorby? Mluvíme, akorát ona má ještě to navíc, jak má tu, jenom prvostatně mm -hmm. je to Aneška, ale má nick Nocou so Fany Any a je vlastně, a asi už bude vždycky první česká youtuberka, která to přetavila v biznis. Teď už víc lidí pochopilo, že by bylo dobré jako něco za tím zadkem mít, než jenom něko, zabávat. Uh, taky už má na to i věk. A ona má velmi podobnou story, že prostě když chceš ten biznis založit, tak fakt první tři, čtyři roky ona neměla ani jednou jakovej platu. Hmm. Takže jsme vlastně prožívali společně to, že do toho musíš investovat, že to musíš vydržet. Uh, že vlastně tam trvá nějakou dobu, jo? než si vyrobila ty produkty. každý produkt, vývoj, materiál, obaly, všecko to stojí v obrovských finance. Takže ona vlastně si jakoby vydělávala přes tu influencerství ale taky to vrážila vlastně do toho biznesu a protože se to prolíná, protože funguje taky online, má e-shop, jmenuje se Nocou Fany ten e-shop, mm -hmm. čili jako ona, ale má to přívěšek pří kom, tak uh, sdílíme to, sdílíme to, když se nám nedaří, sdílíme sítě. Ona má bonus navíc, že ona postupně se dostala i do všech o prodejen fanů a teď nejdřív nejdřív vzali na zkoušku do Douglasu, jednoho, pak do pěti a teď je ve všech Douglasech Čechy i Slovensko tak, a fan Čechy i Slovensko. Samozřejmě s cílem go global, jo. Je, může jít ještě dál, jo. Ale, takže ona má i ty kamenné obchody, ale e-shop hraje samozřejmě a ten online marketing hraje velkou, velkou roli, takže v mnoha věcech, Hele, já jsem vlastně online začala dělat kvůli ní, Vlastně, abych byla spravedlivá, protože jsem se jakoby trápila, jak budu teda do budoucna. Já jsem vlastně šla do online, protože jsem věřila, že svět bude digitální, protože jsem tehdy pracovala v Deloitu s jedním týmem, který měl na starost Future Finance. Mm -hmm. jo, a tam se formulovalo o umělé inteligence. A já jsem dala, ty, Janko, kdo chvíli stál, stojí opodál. Takže mi tam došlo, že svět bude digi a že mám i taky digi. Ale druhý bylo to sobecký, že chci časem vydělávat i pasivně a méně pracovat. No a to jsem řešila. Já, jako, a do toho přišla Aneška s tím jim přítelem no tak toč videa. A vlastně to začalo tak. Vlastně úplný začátek byl, že mám jako zdarma a do dneška, to má už 8 let, mám videa na YouTube zadarmo, takový krátký seberozvojový úderný videa, ale který doteď mi píšou lidi, že jim to hrozně pomáhá. Hmm. Takže tím to začalo, že jsem potřeba ukázat tu práci a to, co dělám, takže to tam je doteď zadarmo k mání. Když se bude scrollovat pod dolu nahoru, tak tam jsou prostě videjka jo, o rozvoji. A k tomu mě dokopala Aneška s Márou. S Markusem, že mi řekl, tak to natoč tady. Prostě vzali kameru, natočili mě a já. Ty jo, že zase ten strach, jako furt se máš co učit, jakože furt se máš co učit. Takže mi pomohla. Sdílíme to, pomáháme si, dáváme si někdy feedback. Uh, někdy jako zazdílíme, dokonce jsme měli už teď pár, uh, dvě spolupráce, teď do jedné spolupráce společní, protože já si myslím, a já to věděla dávno, že to přirozeně bude strašně zajímavý máma a dcera. Mm -hmm. jo? A ještě my spolu velmi dobře vycházíme. My máme zdravý vztah, myslím si, že přesto, že jsem na ní byla sama, takže jsem vychovala rozumného, zdravého člověka, i mentálně zdravého. Takže my to sdílíme a teď budeme mít třeba jednu spolupráci, ale pravdou je, že to nevíc, Ona vymyslí natočit, protože ona původem, kdy si točila svatby, ona studovala fotku, mm -hmm. pak točila fotila svatby a ona umí dělat nádherný videa. Mm -hmm. Plus má tu techniku dobrou, jo, vyspělou, ty fotoaparáty, ty světla. No, takže většinou to jde za ní, když děláme spolupráce. Ale já bych si třeba přála, že bychom třeba jenom měli svůj podcast mm -hmm. společně, mamka uh, mamka, Janka a Aneška, jo, že? že to je strašně zajímavý pro lidi, ta generace. Ta Já jsem to výpověď. jsem se chtěla zeptat, že mně přijde, že ty dvě generace, když si povídají, mm. tak z toho může vypadnout. Něco moc pěknýho. Spousta skvělých věcí. Ono stačí mimochodem současné době, podle mě jeho růstu a vývoje a technologií, mm. že stačí si spolu baví tři lidi, kteří jsou v rozpětí pěti různých let. A tak. už takhle je to velmi no, rozdílný, no. to, jak vidí svět. Jediný, co nám brání, je fakt čas, protože my máme v obě zatím s těma svými brandama tolik, tolik práce, že tohle je takovýto nice mm. to have, jo. Mm. Ale docela bych, zatím to je v těch spolupracích, že občas uděláme nějakou spolupráci spolu, ale myslím si, že by to bylo jednou hezký, no uvidíme. Pojďme k těm praktickým věcem. Kde je tvoje cílovka vlastně v současné době, když se řeší komunikace na sociálních sítích? Teď zkusíme ty sociální sítě, mm -hmm. že chápu, že mm -hmm. pak jsou samozřejmě B2B věci, klienti mm, jasný, a podobně. Jasný. Uh, já tomu říkám, ty sítě, já tomu říkám online, mm -hmm. jo, že B2B no, je vesmě. pro mě jako offline a online je ta veřejná. A počítáš tam, připokáme ten mailing. A no, ano, ty ano, ty všechno, uh -huh. všechno tomu říkám jako online. Uh, moje cílovka je vlastně takhle, oslovuju lidi fakt od 15 do 60 a i mi píšou, jo, a já to poctě věčtu. <laughs> Ale jako ten fokus, kdybych to měla zazumovat, i tak ho mám furt široký, protože mm -hmm. jako vlastně tím, jak neprodávám nějaký typický brand, a jak vlastně nabízím zlepší svůj život, mm. tak ta uh, klíčová cílovka je od nějakých uh, 21 do nějakých 45. Mm. Protože to jsou zároveň lidi, kteří začínají o sobě přemýšlet, ale zároveň jsou ochotní do toho investovat čas i finance. Takže je tam uh, důležitý mít i ten prostor finanční. Jasně. Takže jako ve finále na sítích vidím, že mě sledují už třeba náctiletí lidi, i, ale můj fokus je, i kdybych měla říct úplně můj fokus, 25 a 40 a jedno vlastně, jestli muži nebo ženy. Zase řízením osudu mě sleduje samozřejmě víc žen, ale já se zaměřuji i na chlapy. A když to prolomějí tu bariéru, protože to je tím, že chlapy na sobě míň a ne tak rádi pracují, takže i na mých přednáškách je 5% chlapů. Ale jakmile tam přijdou a zjistí, že to mám logicky, že to mám postavený na té neurovědě, tak mi už i hodně můžu řekl, no to kdybych věděl, tak bych sem šel rád, protože mě jsem dotlačila manželka, jo, třeba řeknou, jo. Eh, takže já se zaměřu a priori jako na bubě, mm -hmm. pohlaví 25 a 40, ale s, s tím, že mám přesah i do těch eh, i věkově níž, mm -hmm. i věkově vejš. Mm -hmm. Ale není to ten typický můj můj mm. klient. Ptám se proto, protože když řešíš, jaký sociální sítě a co na který sociální sítě dávat, tak předpokládám, že máš ty cílovky rozdělený. Co říkáš na Instagramu, co říkáš na Facebooku? Mám, ale LinkedIn. mohla bych to vylepšit. Trošku ještě furt, ale to je, hele, way to go, protože kapacita. Hmm. jo, Kapacita furt ještě tvořit úplně unikátní obsah ještě na LinkedIn, který je biznesově B2B orientovaný, potom na Facebook, kde se fakt musí zboli trošku, jako snažíme se trošku tu retoriku jinak, je to trošku hmm. jiný, ale vím, že tam máme trošku ještě sekeru, ale se uvažujete, se uvažujete v budoucnu i o nějakých jiných sociálních sítích? Hele, určitě TikTok včera bylo pozdě, ale já vím, že jsem ho měla dělat už přes rokem, protože někdo vystřihl z mýho podcastu jednoho, kde jsem byla hostem, takový úryvek, kde jsem říkala, hele, život je jako jízda autem. Čumíš dopředu, nekoukáš furt do zpětného zrcátka dozadu. A když tam budeš furt koukat, ta se vybouráš. A to mělo půl milionu zhlédnutí u někoho jiného. <laughs> kdo to tam prostě vystřihl, ani nevím kdo. Jo, a takže TikTok včera bylo pozdě, ale není fakt kapacita. A navíc zase na TikTokera, kdybych si potřeboval najít, tak potřebuju fakt někoho mladistvého, mladého, kdo umí dělat, sledovat i ty trendy, být i tím, no, ale zároveň vkusný. To znamená, že už by to muselo být jako mladý člověk, ale chytrý, který i ten hmm. seberozvoj mu něco říká. Zatím jsem nenašla, ale jako to TBD. To bude to Takže develop, to brzy. Takže tě brzy uvidíme na TikToku. Možná, já, si, já jsem možná. nechtěla se ptát na no. konkrétní sociální síť, ale právě mě napadlo, že bys tam byla skvělá. Hele, a je to potřeba sledovat, samozřejmě, protože i TikTok už začínají ty mladí říkat. Mm. Protože já zase mám výhodu, že jsem v kontaktu s mas s neškou, s jejím přítelem. Plus jsme odmala vychovávali, máma hlídala větamské děti a tak mi přirostla mám druhou skoro dceru Zuzanku. A ona je strašně šikovná, takže dělá teď už, pomáhá s TikTokem. By, a já říkám, jako, že možná by mi mohla pomáhat ona. Ale oni, já mám přehled přes právě ty mladé věci, co vznikají. Oni sami říkají, že už je to skoro jako Instagram pro mladý. Mm. Jo, že Instagram už tak jako pro Instagramery, jako Facebook už jakoby jinde nebo v uvozovkách zastaralý nebo pro starší tak jako zase ten TikTok už začínají jako cítit, že už je i pro ty mladý zase mm. už dost jako, že už jako začíná být jak Instagram. Mm -hmm. Jo, ty, co utekli z Instagramu, že to je už moc jako málo cool, tak ty, co se vozly na TikToku, tak už i, já si myslím, že sledujou, že co vzniká a já určitě o tom budu vědět, až něco vznikne a můžu se rozmyslet. Myslím si, že jsem tady prošvihla ten TikTok, že se mohla být dřív. Možná ho přeskočíš a už půjdeš rovnou na nějaký nový přesně tak, Přesně tak. <laughs> na Discordy a přesně, na Robloxy. A... Přesně budeš mít tak. virtuální figurku v Robloxu. A... <laughs> klidně, klidně, proč ne? Budeš tam dělat proč školení. Ne? Proč ne, proč ne? Ještě si dlužím, že chci udělat, mám takový velký projekt, samozřejmě členskou sekci, kterou ještě nemám hotovou, a to je chyba protože bych potřeba pro ty stálí fanoušky je nekrmit furt nějakým jako mm. náporem, ale ať prostě já si tady zaplatím Janku na rok a budu ten obsah přirozeně mít a dokonce na ně nemířit mm. i tu reklamu, aby je člověk neunavoval. A potom chci strašně natočit takový jako fakt vymazaný, krásný 30-denní program ke změně čeko, čehokoliv. Jo? Takový to doprovázení denní. Z A do B na 30 dní, kde bych i s těma, co si to zakoupí, dvakrát ročně bych to dala ven. Měla každý týden i online QA, otázky a odpovědi, ale to, to bych chtěla ještě, abych to udělala třeba do prázdnin. Mm -hmm. To je náročný, náročné, docela věroby při tom fofru. Tak to mám takový plán teď. Jak často se. Potkáváte v rámci toho týmu, který ti pomáhá s online, jak to vlastně probíhá. Ty už si hodně věcí zmínila, ale mě by strašně zajímalo prakticky, jako kolik jak to času chodí? ti to vlastně jak to zabere, mm -hmm. kolik času oni stráví. Ale tak když jsme to sbírali z toho šitu, jo, což bylo, když byl podělaný ten web, a vlastně celý říjen, místo toho, abychom ho věnovali Vánoc, jsem říkal, konečně budu mít šestý Vánoce nebo pátý, já nevím, furt jako v klidu, jako, protože my už jsme je začali dělat jako by v srpnu. No ale nakonec, protože byl podělaný web, tak se uklízel web. Takže dokud tam byl bordel na webu a pak se jako do toho ještě prolínaly Vánoce mm. a Vánoce byly velmi náročný, tak to jsme jeli a i celý loňský rok, asi od února, kdy se to mělo dávat do pořádku, tak jsme jeli každý týden, se výdáme online, každý týden jsme se viděli online tak zhruba na hodinu a když byly fakt průsery kolem toho webu blbý věci, tak i hodinu a půl. Ale bylo to všechno online i díky covidu i z praktických důvodů, myslím si to. A teď, když už jsme jako docela srovnaný na té ongoing bázi, kdy už jako jsou ty věci relativně rozumně nastřelený a máme tam už ten předklon a ne ten záklon, tak jsem to zrušila, že kromě nějakých výrazných kampaní nebo kdyby byl náhodou nějaký fuck up, nebo prostě nějaká výrazná kampaň, tak jednou za 14 dnů, mm. tak zhruba hodinu. A stačí mm. to. Protože už každý ví, co má dělat. Jo. S tím, že samozřejmě jedeme v Notion, jo? nějakou komunikaci plus projekty. A s tím, že samozřejmě, když někdo potřebuje vám tu ať už oni nebo se mnou, tak samozřejmě, že to funguje mimo to na telefon. Mm. Hele, ale moc se ne... ani neotravujeme, člověče. <laughs> Všechno šlape. Šlape to. Hele, já když to schrnu, tak mi z toho vlastně vychází. Uh... Bejci se si sakraplenský jistý, že dělám to, co chci dělat. Mít ano. dobrý lidi. Ano. A plánovat. Profíky a plánovat přesně. Plánovat. Zapomněla jsem na něco. No, jo. A to patří do toho dělat to, co tě baví. Patří i věřit v obsah. Kvalita mm. v obsahu, makat na mm. sobě a věřit té vězi. Jo. jo, řekla jsi to dobře. Já totiž mám pocit, že bychom si mohli povídat dvě, další tři hodiny. Stahovat, že jo, stahovat, ale tomu platí vlastně moje poslední otázka. Je něco, na co jsem se ti nezeptala? A co by mělo zaznít ve vztahu k sociálním sítím? Hele to, že já si myslím, že jsou jakýkoliv sociální sítě i internet, že jsou skvělý nástroj. A že takový ty, jako by mě trošku vadil film Social Dilemma, jo, protože tam ukázal tu hrůzu a ono to tak je, ty roboti nás prostě řídí a vnucují nám i jako s srágory. A dokonce negace, protože hmm. vidí, že na negativní věci lidi... Až, a to je prokázaný i mozek až šestkrát víc trekuje negativní věci kvůli ochraně života. Hmm. Takže je to přirozený trošku. Jo? Jež to je ale... skvělý téma, já se tě budu muset poznat ještě jednou, protože tohle <laughs> je úplně skvělý téma pro No a, ale co mi vadilo na tom filmu Social Dynama, že ukázal tu hrůzu, jak nás ty, jako ten systém a ty, hmm. ty boti jako řídějí. Ale mě tam strašně chybělo, že z toho je cesta ven a že se to dá řešit, protože kdo je na začátku, kdo nakrmí tu síť svou pozorností. No přece já. Já rozhoduju o tom, jestli tam budu sledovat hnus, fut dokola péčko, takže nebudu schopný ani normálního vztahu jako naživo, jako v reálu. Nebo prostě já to prostě krmím. Já jsem ten, kdo tvoří ty umělé inteligenci ten program. Ona to, co má na začátku, tak ona se pak sama cíluje. Jo. Ona nejenom, že že se pak sama učí, ale ta generální se pak už i sama cíluje. Mm. Proto je tak strašně důležitý i ty vstupy a eventuálně i co pak jako i během toho třeba, když by, jo, já to přesně vidím, že když někdy nějak omylem nebo nějak kliknu na nějakou blbost, tak se mi tam samozřejmě, tak já to pak jako mažu a delituju a blokuju, abych vysvětla, robote, tohle mi sem nedávej, jo. A mně tam jako strašně chybí to co bych chtěla říct, že si myslím, že dneska lidi i profesně, i když chtějí teda na těch sítích dělat ten biznis, ale i osobně hmm. uh, si neuvědomují, že vlastně to je skvělý nástroj. Protože hele, je to fantastický, teď je to úžasný, ty z obejváku můžeš sdělit celému světu, co děláš. To tak. Ale i já si ve svém obejváku můžu pustit Andrew Hubermana, který vydal, neurovědec zrovna vydal podcast někde v Americe a je skvělý, chápeš? A já to mám doma v obýváku a zadáčo. No řekni mi, no o tom se mi fakt mohlo zdát, já kdybych, ježiš, kdyby tohle bylo o 20 let dřív, tak jako já bych dneska už byla úplně jinde, jo? Takže, že je strašně důležitý tý krabičce s nápisem mobil a tomu internetu velet. A uvědomit si, že jsem to já, kdo rozhoduje o tom, co tam dá, co, nejenom takhle, co přijímá, čím se zaobírá, protože bod to hned jako nabídne ale zároveň čím to krmí. Proč bychom měli být toxický? Proč bychom měli hodnotit, hele, to se mi taky líbí, když někdo kritizuje druhý a sám sedí v obejváku a nikdy nic neudělal, jo? A jde zvedne zarekat něco taky dělá. Že i jako šířit jako hnus na sítích je hnus. A i jako sledovat na sítích hnus je hnus, ale že se to tomu původnímu majiteli té pozornosti vrátí. Oni mm -hmm. tam mluví o pozornosti, ale kurňa, kdo je majitel té pozornosti? Přeci já. A to mi tam chybělo v tom social dilema. Že to je řešitelný. A že vlastně to skvělá věc, ten internet i ty sítě, když jim já budu šéfovat. A když se nenechám tím jako oblbnout a fakt buďme šťastní, že můžeme komunikovat. Představ si jenom COVID, kdyby byl bez sítí, bez online, bez těchto možností. No tak to by teprve bylo těch sebevražd a těch prostě psychických poruch hmm. z toho, protože ty lidi by neměli t tu connection, jo, to propojení. Takže to, to je snad pro mě hrozně důležitý. To bych chtěla říct, že Udělejte si z toho dobrý nástroj pro tvorbu, pro vzdělávání, pro komunikaci toho, co umíte. A když potřebujete biznis, tak si z toho udělejte business, ale nestaňte se otroky, bacha i na to, jako večer už na to nekoukat, jako hodinu, dvě před spaním, ať si to nerozhodíte. A že to je vlastně super věc. No, já to taky miluju. Jinak bychom mm. tu neseděli no, a nepomínali jasně. si o tom, no. ale je pravda, že často se na ty negativní věci a vlastně mm. já vždycky říkám, ale teď. Vždyť je krásný to, že prostě z té nejzapadlejší díry prostě no jasný. můžeš je slyšet celý set a to je to, je to je to nádherný. Moc děkuji, že jsi dorazila. Já děkuji tobě, Eli. Jsem moc ráda, že jsme se zase a díky. Cením si toho. Jo.